Zdar, tady Janza, vás vítám u dalšího bombastického pokračování z Arku a jsem tady opět se Spikem, a tě zdravím, ahoj. Nazdar. Tak, jeden den jsme vynechali, protože prostě nebyl čas, takže záchranná mise je tady pro vás dneska, takže jedem. Žádný do vykecání, frčíme na to. Kámo, beru si na starost sedla, jo, vykraftila. Dobře, tak já se podívám na raft, jo, co to potřebuje. Takže počkej, já ho určitě nemám naučený. Nemám. Už jo. Tak. Kámo, 250 dřeva. 75 hajdů a fiber. Easy. Ještě na rexika. Vždukl jsem si tady do žličky. Parádička. Šikula. Šikula. Šikula kula. Kámo, nemohl si zachrklat předtím, že? Kámo, to by, časem by to se nepřišlo. Už já. Nahlas. Kuža. Kuša, kuše. Tak, z jednoho strany 1800 dřeva, potřebujeme jenom 250. Tak, tak. Já už jsem ready. Tak počkej, ještě potřebuji nějakou... Makej, trošku makej. Potřebuji nějakou kůži, tak tady zaběhnu. Nahlas. Stejně ho berem sebou. Jo, Terizina. To mýho dyná, neboj. Počkej, kam zdrhnu, tyvo. Ty jsi na něm tam, už to nějak tam likvidát. Likviduješ. Takže nějakou bobulku potřebu, abych se napapala. No o to starý tam nehrozí, že bys něco natěžil. Ne, já si taky myslím takový úplně noobovský dino. Přesně na to těžení, prostě musíš běhat 2 hodiny, abys vůbec něco měl. No kámo, a hlavně, ale jo, to je asi jedno, že? Já ho vemu to sebou bude. Dolů a tam bude, počkat, jsem to chtěl, kuži, hele, Filomínia tam je. Ne, dívej, jdeme po cestě dolů. Ne, já mám kůži odloj, vydrž, to jsem chtěl. Ne, vyhodovat. Dobrý, tak počkej, já si tam těžím svou vlastní čerstvou. Ale to už jenom vykradu, přijde. Ty, jak má ty nohy červy na tom odlovi, Dacan. Kámo, jako na rychlost nic moc? Ten delizio. Ne, kámo, nic tady není, kašle na to, teď já mám. Ale však jo, však stejně s tím Terizy nemusím dolů. No. Prosím tě. Amatére, jo? Jestli chceš s tím Terezinem dolů. Ale já tam chci zajet na něm. Kámo, budeš tady 2 hodiny na něm jezdit? Ne, já si chci po cestě, kámo, písky na to, nechci to dělat takhle. Je, hele, ona se zakopne. To je, vole, ty jsi fakt kokot. To se prostě nedá říct, vole, to. Tak. Já ti potom vysvětlím, proč to tam mělo být, jo? No, nemusíš vysvětlovat, dělej. Hele, močo, 120. Tak kámo, než tam dojedeš na tom raftu, tak se připrav, že... Kámo, to je nahned, víc jsme kousek od toho. A kámo, ten raft, jezdil jsi někdy v poslední době? Ne, jezdil jsem furt na raftu. Tak, dole už to ještě na vybitý. Tak už mám 600 milionů kůže, pojď. A jak jako mám asi já jít dolů teď? Či? Koč. Bo já tě samozřejmě... Tak, ne, odneseš ta pyru na vrch teďko? Ne, já tě doma je vezmu. Já už jsem dole. Je, to je moc. Ne, paní. No druhá šikula. Něco to do ní to. To další muška? Je muška zlatá. Tak. 115 parasaur, škoda, no. Zabuguj se ve mně. Pískni na něho, lítá furt za tebou. Ne. Tak. Ne, ono, tady ta hra je prostě tak zablokovaná, že nemůže upravit followy. Tak. Už to je tak, že musíš na ně kliknout a dát zrušit následky. To si děláš srandu, že to zrušili, to ne. Účko úplně. No nejde to. Tak kámo, to možná opraví v updateu. Pískni si na něj. Ne, teď dělám raft. Zrušit následky, jako trotl. Tak. Tam to dáme na 6. Tak. A je tam. Tak, teď budeme potřebovat nějaký foundationy. Tak já pojedu na svém raftu, jo? No klidně, já si vycraftil. Máš ti sedla potom? Mám. Ne, já mám už svůj, já už mám hotový svůj raft. Jo, ty myslíš ten můj, jo? Tak nevadí, já si vycraftím ne, druhý. Ne, já mám, koukej vedle tvýho zaparkování. Jo, je. Já jsem vycraftil ještě jeden teda teď. No, to jako nemusíš, já už mám hotový vedle tebe zaparkovaný. Tak, hele, vydrž foundationy. Kolik budeme potřebovat těch foundationů? Tak bajvočko. Pár.
Jinak bys tam naložil Rexa a Karnovanky, jako. Nic extra. Vždycky potřebuji nějaký touch. Ty se těžíš sekerou, no mě. Ne, krumpáč. A netěžím dřevo, těžím touch. Jaha. Víme? Netěžíš orlem, počkej. Chci to než tam orlem přijet, už mám tisícovku. 650. Dá se mě tapajerou těžit nějaké něco, ne? To nevím, čeho čekám. Ne, nedá, nedá, kam nedá. To nevím, jestli se dá tapajerou něco těžit. Tak, ale budem potřebovat ty. Já jdu do tapajeru odníst. Hele, 9 jich mám, to bude stačit, ne? Jo. 9 a pak udělám ještě... Mám tam ještě dělat něco? Jakože ne. Rampu třeba nebo něco, aby na to vylezl. Ale uvidíš, jak to bude velký. OK. Tak. Doufám, že jsem si vzal tu helmu. Nemám ji u sebe, ty jsi mě vzal naposledy a nevrátila jsi. No, já ji mám, no. Máš jo, když tak, kdybychom to potom, jo, kdyby to bylo na prd, víš, že bychom to vzali? Jo, mám ji, mám ji. Dobrý. Tak, šup. No tady jsem se zase jiné, ne? Ne. Dobrý. Tak. Manko po posunu. Dobrý, dobrý, dobrý. Já kraftím, já nepůjdu rychleji stejně, takže. Aha. Já nejsem jako těžký, já jsem jenom kraftil. Tak, teď se pěkně napáprem s tobou. Vidíš, to je pořádný hra. Jo, prosím tě, vyjď s tím do řiti. Stejně to nic nevydrží. Co to si děláš se mnou, ne? Už to mám 5000 HP. No tak ty brďo, tak jsem si úplně sedl na prdel z toho. A 425 damage, to by zajímalo. Ne, nezajímalo. Počkej, já mám ta červená barva, co ten toxic. Počkej, tohoto, na toho Megalodonovi? No. Když jsem ti to říkal, tak ne. Kámo, to jsem dal tak. Úplně blbě prostě. Máš tady tu helmu? Jo, neboj. Já se to dal křivě. Vydrž, už jdu tě zachránit zase. Celá zdušeno zachránit prostě, jako vždycky. No jo, no jo. Ten se camrat. Tak počkej, já tam dám ten první. Takový problém prostě. A stav, pane. Kaž. Tak. Super. Počkej, já mohl bych ti, proč nezrušíš tu plachtu? No to si děláš prdel, že tady už se sem nevleze, jako. No. Ale... Hele, to nevadí, tak tam se dají celingy. Běž vykrafti nějaký celingy. Nemůžu teď. Proč zas? Jdeš. Tady jde. To mi řekni, proč se nejde. A tam to stejně musíme nechat volný, že? Jo. Musím udělat tam nějaký rampy, aby ty dinové tam vůbec nalezly, že? Hm, tam se ještě nevleze. Terezino? Ty jsi ho vysypal? Malinko, jenom aby se hnul. OK. Tak počkej. Celink. Oši, to je zase pat a maty jdou na výlet, tyhle. Asi tak, no. Tam to vypadá dobře, to je fakt dobře. Zase... Takový neony. Oši, on zase barví toho. On zase barví dinosaury, prostě mi to aby mě pomohl. Já mu to normálně zakážu. To se tím zdá. Já mu normálně, já zmíním arminský heslo a nechám to bez toho. Ten Xerox se obarvil sám, víš. Vykrafti ty rampy, prosím tě. Co chceš pomáhat, teď už to máš hotový, ne? Ty rampy vykrafti. Já nemám asi naučení, ale vidíš. Už jdu. Co mám za potřebu? Kamo, já nemám fiber, máš nějaký fiber. Já hamy mám vlastně tady kumaráda našel, že? Už mám 2000. Kdy běhat s krumpáčem, to už jsem hodně dlouho nedělal. Tak, hele. Tohle. No nic. Ještě nějaký celingy musím dělat. Já, ty tak... Ty mi řekneš crafti celingy. No já jsem ti řekl crafti rampy. Aha. Tak kolik těch ramp jako chceš? 4? Ještě. No tak jim, tak udělám jich 5. Dobře, udělám jich 5. Budou se hodit.
Tak. Tam dost, ale to vlastně samozřejmě ten nejschopnější musit. Co za vás tam mrmlej za hruzubí do bídnou? Vůbec nic, ale vůbec nic. Tak šup. Mám peknou helmu, tyhle stavit. Věš. No, posun se trošku, kámo. Počkej, hlavně ho teďka nevysypávej, jo, toho Terezina. Já do něho dám ten raft. Čemu chceš jako rampy, kámo, co tady chceš jako vytvářet? Jak to tam chci vytvářet, ty vole, tak ten jo tam musí nějak nalíst, ne? Jo, ramp. Kámo, to jsme nějaká krašen foundation. No pust si video, nebudu to opakovat. Aha, tak foundationu se taky samozřejmě bahují. To asi jo. Počkej, tak já si vyrobím ty to. No. Tak a mám dřevo. Třeba. Tak, počkej. Tady zas ještě jednu, aha, tam mám ten tak. Rampy. Tak kámo, to ale fakt asi. Ale kámo, sem už to nedám. Já jsem bych to měl být schopen ještě dát. Já se musím naučit dřevěná rampa. Dobrý kámo, taková spatlanina to stačí. Jo, tak na převod. No mám tři. No a udělej asi kde, jako vepředu, nebo to s tím se nedá couvat stejně? Nedá, no. Tak to udělej, dej to sem, tady takhle dozadu ty tři. Ne, tady takhle, no. No. A tady dopředu. Sem. No, tak. Ne. A je to. Tak, hele, počkej, no. Tak já teda to. No, můžeme jet. Na to. Ještě to natoč, no, já na to Terezina tam zaparkuju. Jasně. Vyprázdním ho, protože se zase nehne. Počkej, ty tam máš ještě jeden raf. Tak ten raf vem k sobě. Ne, já ho nechám v Terezinu. Rikinu tady necháš? Ta pojede s náma, kámo, to bych tě nenechal. Ještě víc nabřek bys mohl zajet. Ještě. Já se bojím, že už to neotočím potom. No to musíš to otočit. Vydrž, ještě stůj. Tak to je tak máme, jo? Můžeš. Mhm. No vidíš, jak sedím krásně. No ale nabourám do toho, běž sedni a jeď. Ak. Kámo, fish primate by se hodil možná. K čemu? Já jsem si říkal, že toho močopse by se možná mohli tam zvalchovat, no, tak, ne? Ale tam by nebyl problém se žralkem. Tak kámo, jedem. Zpívat a tancovat na plný pecky. Já. No nic, ne? Si myslím, že to tady katnu, ne? Vždyť to je úplně rychlý, ne? Tam jsme kousek samozřejmě. Však divej, jaký už jsme byli kus. No právě, tak proč bys to střihal, když jsme tam chvilinku, tak chvilka, úplně nic. Je kousek, no nestřihej, to nemá cenu. Tadadadadadadada, hoši ten raft je otřesnej, úplně stejně jako všechny naše stavby. Kámo, no, náhodou ta bejska je dobrá. Jo, tak ta bejska je dobrá, no. Ale jinak, třeba ta tamovačka. Ta tamovačka, ta byla epic, kámo. Epic. Epic rare. Epic winning, prostě. To nejde rychleji, jste Megalodon? Teď takhle to jede. No, tak jede to o něco málo rychleji, ale že by to teda nějak jako bylo extrém. No tak kámo, si děláš srandu, ne? Už jsem úplně pryč, jsem to ztratil, jsem se vrátil. Ty kámo, si děláš prdy, jsem tě viděl, ne? To si musíš ne. Nastavit render distance, ty vole, na vyšší, abych se si nestratil na dálku 4 foundationů, ty vole. No koukej, jo, schválně. No. Ale já mám, kámo, unlimited stamina. A myslíš, že já ne, jako? Na tom tom? No. No tak pokud máš infinity staty, tak jo, no. Ne, tak kámo, je to level 205, víš co, takže jako to stamina asi jako nějakému. Hele, a on je na tom malým ostrovku nebo až úplně na Lava Islandu? Na Lava Islandu. Až úplně na Lava Islandu, jo? Jo. No dobrý, tak dívejte, já to tady stopnu. To je kousek, kámo. Mlč, já to tady stopnu a my se uvidíme za chviličku, takže zatím, ahoj. Tak, my jsme kousek od cíle, Spike tady ještě co si řeší. Tak, no kámo, jde tady toho po mě brutál. A tamhle jsou, že jo, to jsou oni, ti dva. Jo. Yeah. Fešmeni. No, tak jsem zvědavý, kámo. Kámo, to po mě snad 5000 žralků, už jenom musím vybit. Tak zaber. Zaber už žralků, ty dělej. Nechceš tak. Tady pojít, ne? Zaber. No, jeden dead.
Zaber, kámo, zaber. Co to je za levely? Pojdi, kam zdrháš. Ještě zmetku. No, táhni. No. Počkej, vemu Terezina. A pročistím mírně okolí, tady jsou třeba čičinty. Já to tady taky malinko čistím v té vodě. Tak už pojdi, kámo, co se jí zalevo. Jsi pošel na udušení, no. 95 čičinta. 80. 60 čičinta. Dobrý. Hele, tak pojď vytáhni ty sedla, ať to tam můžeme nějak nanosit. Vydrž, kámo, topím se. No, nemohli jít na raftu, nemohli jít na raftu. Tak, hezky speed, damage. Jedu. Neboj. Rybička. Tak ho ne. Nejdřív tam natáhnem Rexe a kolem něho zbytek musím nějak naskládat. Tak mě půjč Karno sedlo, nebo chceš... Jo, počkej, já to mám v tom. Parlíkovi, proto jsem ho chtěl vzít celou. No, zatím teda klídek. Podezřele. Aha, moment. Tamhle si něco děje. Orlík versus Čišinta. Rexík. Arno. Dívej se. A je to. 600 masa a bude dobrý. No jo, no jo. To je 150, že? Jo, jo. Tak šup, hoď, nahoď ho tam. Neřvi. Ty mu dáváš levely, že? Jo, jo. Tak na to prď teď, dej sem a jdem. Ten Karno je taky jako určitě wild, že? Vibe forma. Fantasy, no. Hop. Je, do hloubky, ne. Tak. No vidíš, kámo, vlezou se tam všichni nahned. Aha. Je. Yeah. Tak všichni no. Ne, no. Zase parkování, Janza. No jo, nic neví. Po co jen ty blbečku? No, jsme obrali k ničemu nevím, toho ptáka. Nevím, kdo ho řídil, že jo, nevím, kdo ho řídil. Nesvádějí to na ptáka, jo? Ale na ptáka funguje účko, kámo. Teď jsem pískl účkem a normálně to funguje. Tak a buguje se to, někdy to funguje, někdy... No, tak to asi opraví. A koukal jsem se na komentáře a ty to tam psal, že mu to nefunguje. Jo, to jsem taky četl, no. Tak, teď je nezhodit, otočit se, mírně, mírně. Ještě nabrat směr. Kamu mi kouká ten Rex do ksichtu tady, žlutý zuby. Můžem si žvičet si tak. Tak. Hoši. To je foteška. To je na fotešku. No, no. Jako ten raft, A tak ten raft ne, ale prostě. Kámo, dívej se, jak je to křídlo, na kterým je ten Karno, ještě, že tam je. Jo, no. Tak jo, dívejte, já to tady zase katnu. A my se přihlásíme, až s nima přijedeme a půjdeme s nima na vrch. A budeme mít rescue misi za sebou, ještě vememe toho bílýho Rexe. A tak dále, a tak dále. Takže jo, mějte se, za chviličku jsme tady. Tak, my jsme zpátky. Dorazili jsme tady příjemně do našeho hnusosídla. Hnusosídla, no kam dovol, takový jaký hnusosídlo, je to krásný, krásná bejska. Prej dovol, no já ti to dovolím. Můžeš? Čekej, ještě jednou dám, co mu dávám, hátočka. Cože? Tak, to je level, co mu dávám. Borcoj. Tak kámo. Za chvilku přistávačka. No vidím ty dny absolutně úplně zabugovaný. Orel rozplácej přes celý raf. Ne, já to mám pěkně. No jasný, víš jak jsem od tebe odplul, jak se mi to znovu načetlo? Jo. Tak to je katastrofa, fuj. Kámo, tam se prohanějí rapťáci. No jasný, a jeden Terezin nějaček. A nekoušou nám do Rexe? Tak ten je na neutral. Je, kámo těch kompáčů, koukej ten sraz, co to je? Tak, ještě. Ty brďo, taková smečka, kámo, tak to nechceš. No, a je to. No, a je to, přesně. To se cuká, co, co ty se... Co se jako cuká, kamarád? Tak, tamo, Terezi, no. Tady je místem pro jednoho. Je můj revír, kámo, vůbec se tady necukej. Co jsi, 115? Aha. Jsem se ho rozmyslel.
Kamo, nemusíš mi chodit takhle do strany gaminga, že jsem škrábu, takže ono to je jedno. Tady do strany gaming. No to je chudák, on jde do strany, a stejně mu dal Arex, no jo. A jsem, víš, já jsem jednou sek do stromu a víš, jak to dopadá, ne? Je opička. Karno na jese. Tak počkej, já vemu zrovna i toho druhého. Tak já beru Terezina a co ještě nový? Zbytek. A ještě jsem Karna, ne? To nějaký nový, tak to bereš ty nový dina. Ne, počkej, tak já vemu na follow. No jí říkám. Tak. Co tam trápíš? Tak dávám mu levely. Tak jdeme. Tak hoši. Dva rexáči doma. Vajíčka jak pojď na mě z boku růžo. Karno na vajíčka, to je na Ankyla, že? Pořádnýho nějakýho. Jo jo. No. A vajíčka z rexe na kvecíka. A ještě potřebujeme jednoho rexíka, no. Jo, tak až uvidíme asi někde. Karno sedí v rexe. Už jsem nějak tuká, dobrý. Dobrý, jdeme. To tady procpu. Kompáče. Opička tam zahvízdla. A dilo, co se tady vůbec cuká. Tak to je asi taky hodně rychle skončil, že? Kámo, to chaliko tady bude brutální levé. To je. Tak. Co to po nás jde? Nevím, něco tam jde. Už to řeši. Muchy. Muchy si zase dovolují celkem. Tak to nechceš. Jako. Nechtěl bych být teďka moucha. No, jako já ve fitestu třeba, jo. Tak to bys mě většině porážel. No právě. No tak jako, no já nepotřebuji. Mě zabije Raptor trojka, ne? No to dělá. Jseš prostě nubáček, no. Co bych chtěl tady měl říct? Jirky slova potřebuji. Tak, kámo, jedem. Kompáči zase, co tady... Kámo, jak jsem do stromu, to jsem fakt nechtěl. To je, pojď ho dole. Ale tady ještě ten. To. Mochops, byl tady Mochops, 15. Byl, jo, aha. No. Chudák. Kámo, dobře ty rexové, mám z nich radost. Hele, dám je teďka zatím na platformičku. Můžeš, to je tam připravená už. Na cokoliv, co. Bude hodit. Tak. Parkalis. Šup. Kámo, mám takovou mírnou jako tu vadu. Povídej ty vado. Ten bych je úplně nedával, protože jestli nás něco zautočí, tak zase udělají bungee jumping dolů. Ne, to oni se dobrý. Potočej. No, tak uvidíme v příštím díle, jestli tady budou takhle spát. Tak to, tak hele, ještě, tak hele, mám ještě chvilku čas, tak vydrž. Karna dáme tam, jak patří. Já už ho tam dodávám. A já udělám ještě jednu věc. A to, já bych to měl mít možná naučený. Počkej. Jenom jako... Stone, Foundation. Kámo, tady Fence. Už se to brutálně, totálně nevejde. Já vím, musíme s tím něco udělat, já se tam půjdu potom podívat, jak to tam vypadá, ale... No. Počkej, to se jmenuje takhle. Hra i... Co to dělám, proč to... Fuj, pocem. Pocem, kam jdeš? Kámo, tak toho ti musím ukázat, jak hrabe správný gaming most, tyhle. Tady se klej v dinoj a ten hrabe, kámo, tak kousek. Ačkej. To se chce naučit, tohleto. Hele, je tam někde to? Je tam někde kámen nějaký? Jo. Koukej na to, jo? Na to počkej, vemu. Počkej. Ale tady jsou nějaký věci hotový. Tak jsem ničou. No, kde seš? Na to, jo? No, pojď ještě. Okej. Okay. dobré. To byl odpich, kámo, to byl odpich. Neslyšeli jsme pištět gumy, ale dokážu si to představit. Ne, tak BMWčko má dobrý gumy, že jo, to nepiští, to je prostě potichu. Tak kámo, pojď sem. Ty jsi určitě vyhodil i ten raft, že?
Ale je to možný. To nevadí. Jeden raft sem, jeden raft tam. Jasně. A parkuju karnáče. No nevím, jak bychom se vecpali ještě jednou karne, už asi hodně těžko. Ten pach je jenom asi na maso, protože už se sem nevejde. Ne, pachyrina ne. Ne, pachyrina ne. Pachyrina ne. Tričko Saurus. Tričko. No, kámo vůbec. Kámen. Jo, já jsem senka nám dál něco ještě. Prozřetelně. Tak, hele, 14 určitě bude stačit. Spike a jeho chrchlínek. To byste tak někdo mohli namalovat, jak jsme, jestli jste viděli, tak na Facebooku jsem dostal obrázek, úplně peckové hoši. A někdo by mohl klidně namalovat Spajka, jak má na ruce maňáska, chrchlínka. Ne? Nechceš maňáska, chrchlínka? Nechci maňáska, děkuji. A tak si přejmenuj, kámo, toho dimorfa na chrchlínka. Chrchlínek. Jo, to co máme. No, dimorf, Spajka jeho chrchlínek. Počkej, tak vidí, už jdu na to. Hop. Kámo, a to bych fakt jako to bůh kašle úplně furt. Tak. Pět. A je tam, počkej, a ty tam budeš mít tu, počkej, máš tam kostku nebo ne? Jakou kostku? Vydrž, naházím. Máš tam kostku? Nebo to mám někde ještě na krátký i? Ne, dobrý, chrchlínek, ale to dobře. Tak. Tak, je tady kamarád. Kámo, tak teď už mě nemůžeš vůbec jako nic říkat, prostě mám ho na rameni, mám, takže musí se s ním smířit. Kámo, no myslíš, že to myslíš, že to přeskočí ten Rex? Cože? Myslíš, že to přeskočí ti Rexy? Ok, můžeme to zkusit. Jo. jo. Dobře, jo. Tak si to dáš ještě jednou, jsem asi pochopil. Počkej, já tě půjdu naproti. Říkám, on to fakt přileze. No fakt, že jo. Ty už taky padá? No, má, ne. Počkej, no, už jsem spadl. Počkej, já ho musím ale vystoupit, že, z něho? Jo, no tak kámo, nechceš nám ho zabít. To jsi vystoupil nějak moc brzo, ne? Dobrý. Kámo, tak to jsem tam teda dal dobrou zábranu, jako ty. Jo, krásno. Volám tě na pomoc. Parasaura pořeším. Ne, jenom jsem ho nahitoval. Jenom jsem ho rozdráždil, kámoša. Kamo, ty máš takyho pěknýho. No, tak udělej toho druhé stejný. Ty chovný. Ne, tam, ne, já nevím, to jsou samičky, ne? Ne, oboje, počkej. Jo, jo. No tak tady tedy je bílo-červený, tak to ty udělej černo-červenýho. Kámo, četl jsem si komenty, jen tak jako zběžně, protože dneska jsem fakt jako neměl čas, takže pojmenujeme mezi. Takže pojmenujeme v příštím díle ty dyna. Jo, ty bobry, kámo, já už mám prostě bobry. Ne, žádnej moje ta, žádná ten Meissner a podobný hruzy tam budou. To jsem kámo, tam viděl taky, to jsi mě potom ještě psal na Facebook, prostě ne, to ne. Jo, a co tam napsal tvůj bratranec, kámo, vím, kdo je Jíra. Ale to je můj bobr. Cože? A to je můj bobr. Ale kámo, nebude se jmenovat po bezomovcovi, prostě ne. Ach, proč on mě tady s tím furt otravuje, on ví, že já to nemám rád prostě a furt mě s tím tady bude prudit, kámoš. Počkej, nemám stavinu. Tak půjdem lážo plážo. Jeee, co to máš za Rex? Šup. Kámo, těch kompíků tady, že? Když to člověk chtěl, tak to nikde nebylo. A ty nechceš mít naděnku jako jo? Ne, nechci mít žádnou bezdomovkyni. Ach, je škoda. Kámo, ty muchy jsou nějaký oprsklý, že? Jo, no, taky mě tady jako mám kaškárny. Tak nic, tak tahle cesta po druhý, epic winning. Tak zkus postavit další zábranu, no, testu. Ne, to už tam nebudu stavět, to tam nechám tak, jakože na designovku. Jako to přejde i ty tři, jo. Jo, já jsem prošel těma třeba, no. Teďka děl jenom, jo. Kámo, ale tohle je dobrý. No výborný, že to přejde. Počkej. Koukej dolů. Počkej, tak vydrž, musím si. Kamo, ty jsi zabugovanej, vrát se dozadu. Nechci, já chci koukat dolů. Ty seš trotl. Kámo, já bych tě přeraz.
No a zaři, 3, 2, 1, včil. Kámo, to jsem asi ten můj koukáč moc dolů. Tak, tak to bude 3, lepší. 2, 1, teď. Dobrý, kámo, nebudem. Kámo, ten můj si musí kousnout, pojď ještě jednou, tyho, už mám nervy. Tak pojď, 3, 2, 1, teď. Tak. A teď, ne, nic dobrý. Počkej, kámo, a teďka když vyskočil, jak se skončil asi, že? Asi jo. Tak čau. No. Ne. Dobrý. Bíješ? Ne, ach jo. Tak ten má nakročíno, kámo, ten je zítra dole. Tak ho přeparkuj. Ne, to nejde, já se nepotočím s ním už, no, nejde prostě zacouvat. Přeparkuj ho nebo... Nejde to zacouvat, kámo, nejde to zacouvat. Jo, nejde. Dobrý, hele, dívejte. Tak jo, my máme záchrannou misi za náma, máme Rexe, máme novýho Karna. Hele, a kámo, my se... Co? To nejde, tě dostat zpátky nahoru, to nejde. Co, proč, nebo co? Nevím, mám lagy, sorry. Dobrý, já si tam potom pobědím. Tak jo, hele, mějte se moc hezky a my se uvidíme v dalších dílech. Takže mějte se, zatím zdarec. Čau, čau.